pojďte, vy jste si objednala taxi R5, ne? Levá noha, zadek, pat na hlavu. Opatrně, tak, zavří dveře, bum. Kdyby náhodou se vám udělalo špatně. Víte, já spěchám. Tak jo, připravena. Já nevím, jestli mu dám radši nepůjdu pěšky. No to v žádném případě. To už je. A řidičák na to máte teda, jo? Mistr republiky, jo. No, třeba ještě taky Evropy. Já bych se potřeboval zahřát pneumatiky. Super, a tohle se můžu držet, jo? Oh.